tenhle týden nás čekají dva vcelku obsáhlé eventy. Budete moct chytit různou čtveřici tematických Pokémonů. Na rejdech získat někoho opravdu silného. A o víkendu nazbírat do Skandy na hodně zlobivou kočičku. Tak pojďme na to. Týden počasí je téměř po roce zpět v Pokémon GO. A s ním i čtveřice stejných, ale přece různých cast formů. A to i v Shiny. Event začíná ve čtvrtek 14. března v 10 dopoledne a potrvá až do pondělí. A o co jde? No jak asi tušíte, hlavně o počasí. Jelikož pokud bude částečně nebo úplně zamračeno, bude se častěji na mapě objevovat normální verze cast forma. Pokud bude svítit sluníčko, potkáte jeho sluneční verzi. Při dešti překvapivě deštivou. A pokud bude sněžit, tak naši oblíbenou zasněženou variantu. A když se tak podíváme na předpověď, asi to bude hlavně o normální a deštivé verzi. Takže stejně jako minulý rok. Ale co? Třeba se počasí ještě umoudří. Nebo budete někde, kde je sluníčko a teplíčko. Nebo naopak zima a sníh. Každopádně se nám pak pochlubte do komentářů. A aby se vám videa lépe dohledávala, doporučujeme dát odběr. Nejlépe se zvonečkem. Nebo alespoň lajknout tohle video, ať YouTube ví, že vám má další podobná videa doporučovat. Hotovo? Super, tak zpátky k tomu důležitému. V průběhu celého eventu Weather Week budou taky docela zajímavé bonusy. A to dvakrát Stardust zachytání jakéhokoliv Pokémona, což vám dost pomůže doplnit zásoby. A navíc zachyceného Pokémona s Weather Boostem získáte Stardustu ještě víc. A bude zvýšená šance na setkání s Shiny Castformem, a to ve všech verzích. Ve volné přírodě se budou taky častěji vyskytovat za různého počasí tihle drobečkové. Kdy my máme spadeno na Swablua, jelikož potřebujeme ještě pár candy na vývin jeho Shiny varianty. A k ním přibude za jakéhokoliv počasí tahle čtveřice. A pokud budete mít opravdu štěstí, olízne vás Lickitung. V průběhu eventu bude taky změna na rejdech. Zajímavý je hlavně Charizard s Drampou na 3 hvězdičkových nebo odolný Regice na 5 hvězdičkových. A pokud je vás dost, určitě nenechte na mega rejdech čekat mega Tyranitara. Je to opravdu dobrý Pokémon. A vemte si proti němu třeba mega Blaziken, Megalopuny nebo Terrakliona a Lucaria. K dispozici budou taky úkoly terénního výzkumu a tihle Pokémoni v něm budou k dispozici. A to bez ohledu na povětrnostní podmínky. Do průběhu Weather Weeku vstoupí taky první Community Day téhle sezóny a s ním Litten. Bude to v sobotu 16. března a to mezi 14. a 17. odpoledne. Litten se bude vyskytovat častěji a můžete ho za 25 candy vyvinout do Torreketa a za dalších 100 do Incineroye a mít tak vyrovnaného Pokémona jak na útok, tak obranu. Nehledě na to, že při Community Day a ještě pár hodin po něm, přesněji do 22. hodiny, dostane Incineroye při vývinu nabitý útok Blast Burn se silou 110. Což je nadprůměrný útok, se kterým můžete útočit častěji než s ostatními podobné síly. Všechny tři vývojové fáze můžete mít také v Shiny a tak mnoho štěstí při hledání Shiny Littena. Při Community Day by to ale mělo být právě o hodně snazší, tak dejte vědět. Nebudou chybět ani bonusy. A to 3x XP zachyceného Pokémona, 2x candy zachyceného Pokémona, dvojnásobná šance pro trenéry úrovně 31 a vyšší na získání XL candy, incense a lure moduly aktivované během akce budou trvat 3 hodiny, kromě Daily Adventure Incense. A když si pořídíte několik snímků během dne, čeká na vás překvapení. A i po skončení Community Day, přesněji až do sobotních 22, můžete provést další speciální výměnu, celkem tedy 2 za den. A všechny obchody budou vyžadovat o 50% méně Stardustu. No a právě v tomhle období po skončení Community Day se budete moct pustit do 4 hvězdičkových raidů, kde na vás bude čekat Torreket. A po jeho vybojování se poblíž raidu po dobu půl hodiny objeví víc Litnů, kteří budou mít stejnou zvýšenou šanci na Shiny jako při Community Day akci. Takže je to vlastně takové prodloužení Community Daye. Jenom pozor, k takovým raidům se můžete připojit pouze pomocí Raid Passu a Premium Battle Passu. Zjednodušeně řečeno, musíte ke stadionu opravdu dojít. No a v neděli na nás bude čekat Primal Kyogre, ale to už se nám vejde do shortu, teda alespoň doufáme. A abyste se o něm dozvěděli, musíte nás odebírat nebo alespoň lajknout tohle video. Jinak si prostě YouTube neřekne, že by vás o tom měl informovat. Takže díky a lovu zdar, trenéři. Please do it. Thank you.